každý zvolil svou jinou taktiku. Ne, tak tady už máme jedno kolíko pryč, výborně. Tak, důležité je asi nemoc tlačit, spíš intenzivně řezat. Opatrně, opatrně, nezlobte se, naložíme kolíčka a rychle zpátky. Výborně, tragař na stejné, jak byl postavený na začátku. Tady to je pozor, tady nám spadlo jedno kolíčko, tady nám spadly obě dvě, tak pozor. Máme prvního, výborně, zasedací. Keď si predstavíte, že sú vlastne tri vedľa seba a chytí to taký efekt trolistko. Začne ukázka kutí kontinu, tak vás zvedeme do pojďka.